Dobrý den, nacházíme se na rohu Palackého a Jungmanovy ulice v Café Colore a naším dnešním hostem v Gentleman's Clubu je její majitel Martin Novák. Dobrý den. Dobrý den. Proč Colore? A proč ne? Ne, tak je to takový příběh. Já když jsem vlastně podepsal nájemní smlouvu, začali jste dělat rekonstrukční práce, já jsem měl nějaký pracovní jméno toho podniku, ale ještě jsem nebyl rozhodnutý. A samozřejmě jsem hledal nějaké jméno. Listoval jsem v knihách, v encyklopediích, nápady, takže jsem si na A4 psal různý jména. A samozřejmě jsem chodil po různých archívech a knihovnách a hledal jsem nějakou historku, nějaký příběh, na co bych mohl navázat, že lidi mají rádi ty příběhy, tak jsem chtěl něco najít. No a tak jsem zjistil, že vlastně za mnoha staletí se na tomhle tom rohu nikdy nic nestalo, nebo aspoň nic zajímavého, na co by šlo navázat. Zjistil jsem samozřejmě zajímavé věci, že tady vlastně byly dřív tři čísla popisný a tady bylo mečířství a zvonařství, ale udělat kavárna u zvonu, to bylo blbý. U sedmi mečů taky blbý. No a protože jsem tady v nájmu a majitelem té nemovitosti je rodina Colorado Mansfeld, tak jsem říkal, no tak jako Mansfeld, to je takový jako německý moc tvrdý, jo. Colorado to zase by pro mnohý lidi znamenalo jako westernový salon, že když se to píše jinak, ale ta výslovnost je podobná, to taky není ono. No a měl jsem napsaný to Colorado. A tak jsem nějak takhle si zakryl DO a najednou tam vzniklo Colorado. Podívám sem třeba stálí zákazníci? Ano. A v poměru třeba k těm nestálým? Že řekněme, ta lokální klientela je nějakých 90:10, že tady nejsme na té turistické třídě nebo na turistických ulicích, takže přece tak ta lokální klientela dělá víc. Ale takových těch štamgastů, opravdu, který se opakujou, 60-70% bude určitě. Vy jste poměrně hodně vyhlášená kavárna a chodí vám sem známé osobnosti nějaké? Ano. Můžete jmenovat? Třeba pan Vichner. Takhle já bych nechtěl jmenovat. To zase jako, já jdu zase podle toho takového příkladu, obsluhoval jsem anglického krále, že musím všechno vidět, všechno slyšet, všechno vědět a současně nesmím nic vidět a nic slyšet a nic vědět. Jo. Takže nerad bych jmenoval. Chodí lidé do kaváren pořád? Protože všichni víme, že je to dlouhodobě oblíbená činnost lidí. Chodí. Já myslím, že samozřejmě, že během těch bezmála 6 let, co je kavárna otevřená, tak se ten trh hodně změnil z pohledu gastronomie, že vzniklo mnoho různých podniků etnických a tak dál, ale že taková ta klasická kavárna, taková ta středoevropská, česká, rakouská a tak dál, že určitě to místo na trhu má a bude mít nadále. Nebojíte se třeba stále probíraného protikuřáckého zákona, který se chystá, protože to může odebrat spoustu zákazníků? Já se bojím všeho, co politici řeknou nahlas, jo, takže ať je to tenhle ten nesmysl, jo, vždycky mě děsí, když slyším, že se něco začne projednávat, co postihne podnikatele. A vy jste pro ten protikuřácký zákon, nebo jste absolutně proti? Já mám trošku takhle, já jsem odnaučený kuřák, takže když to nekouří, tak jsem rád, nebo u mě doma, kdyby se mělo kouřit, to mě asi vadilo, ale z pohledu toho hospodského si myslím, že to je, když je to rozdělený, dobře rozdělený, jako třeba tady v tomhle podniku, jako v kavárně, tak si myslím, že to je fajn, protože když si spomenu, že jsem kouřil, tak prostě je to obřad, mít dát si to kafíčko ráno a tomu cigareta. Já to respektuju a ta svoboda v podnikání by určitě měla zůstat i v tomto ohledu. Jaké jsou trendy v současnosti právě v kavárnách? Trendy v kavárnách jsou takový, že už lidi víc rozlišují kávu, přípravu kávy, že už to není jenom takový ten turek a piccolo, ale že už vědí, o čem ta káva je, odkud to pochází, jak se to připravuje. Je to i o tom, samozřejmě jde to do extrému, když se dělají kavárny, takový ty, jak to říct, já to nechci nazvat hipsterský, nebo... Ale je to hodně populární slovo v současnosti. Je to populární, ale je to pro takový užší segment a myslím si, že to třeba v tom množství, v kterém se to dneska otvírá, třeba není schopný ani přežít, že myslím, že taková ta tradiční příprava asi spíš přežije. Takže jsou to trendy, takový ty menší. Ale důležitý a dobře, že se to dělá, byť já třeba toho nejsem úplně příznivcem, ale je to, myslím, dobře, že se to realizuje. Jedním takovým trendem poslední dobou je zdravá strava. Setkáváte se s tím, že by lidé vyžadovali víc zdravou stravu než dřív?
Setkávám se s tím, že najednou během posledního roku přibylo neuvěřitelné množství lidí, kteří mají bezlepkovou dietu, a mně to připadá, že to je spíš jako imidžová záležitost nebo nějaký trend, nebo že chtějí lidi do toho stavějí. Takový Novak Djokovic na tom postavil svoji kariéru. No, vidíte to. Jo, takže určitě ten lepek tady nějak hraje roli. To je hodně slyšet často. Dozvěděli jsme se, že tady máte jednu z nejlepších, možná vůbec nejlepší cukrářku v širokém okolí. Musím se přiznat, že ta první Jana, ta už tady není, ale ta druhá Jana, která už tady je taky asi přes 2 roky, tak dělá skvělý dorty a přišla. Dali jsme to dohromady, jaký já mám představy, šéf kuchař, jaký mám představy, jaký ona má představy, zkušenosti. A určitě jsme to dotáhli tam, kde to je, a jsem na to hrdý. Který moučník tady u vás byste mi vy doporučili? Jejda, to asi záleží na tom, co máte rád, ale on jich je hrozně moc a třeba cheesecake určitě máme dobrý. A teď teda řeknu jedno jméno. Pavel Počenský jsem chodil jako host a říkal, když jsem bydlel v Brooklynu, tak nejlepší cheesecake byl v židovské pekárně tam v Brooklynu a teď je to tady v Colorado. No, takže jedno jméno jsem řekl. Tak já vám moc děkuju za rozhovor. Děkuju. I za poskytnutí vlastně těchto prostor. A zase někdy na viděnou. Příště. Dnešním hostem Gentleman's Clubu byl majitel Café Colore Martin Novák.